Jeho zadovka nenašla nikoho z olomouckých hráčů. Teď ještě další šance pro Hanáky, ale Vysočina otáčí a tady je dobrá šance, ze které rezultuje první gol. Vysočina má skvělý nástup do tohoto zápasu o třetí místo a podívejte se na tu radost Václava Kudrny, který tam skončil v obětí svých spoluhráčů. Hned vlastně z první velké šance dokázala Vysočina udeřit a otevírá skóre zápasu o bronz. Ještě jednou celá akce spolupráce Oldřicha Nováka, který tam připravil pozici pro Václava Kudrnu, který je tak prvním střelcem tohoto duelu o bronz. No, Olomoučtí dostali několik varování.